Ahoj, sekta ti hraje RDR 2. Jsi z Pecka? Ale jo, jde to. To takové pomalé, ale... Ahoj, zavináč Blair. Jinak paráda. Ty. Co hraješ Fortnite? Ty jsi okudlany. Jo. Nechal jsem se ho střídat. Prej okudlany, vole, já už to, už jsem to měl dlouhé, kurva, mi to lezlo do očí. Sluší mi Oli 14. Já to mrdám, vole, to je jeho značí, kde tam dojdu. Jak vždycky, než se odhodlám, kurva, k tomu Oliču vzájí, to je problém, jak si vyňatý. Say whatever you damn well please, but I tell you, if I don't get out of here soon, I'm gonna kill somebody. And if you don't stop hissing at me, I'm gonna kill you. You come near me, Sarah, tam všeobecně chodím strašně nerad, nevím z jakého důvodu. What is wrong with you two? I ain't chopping vegetables for a living. Oh, I'm sorry, madam. Was there insufficient feathers in your pillow? I ain't lazy, Mr. Morgan. To rozumíš hned? Já ne, ty vole, to vždycky propahuju, kurva. Já nevím proč, a mě to sere, vole, jak mám jít voliči, to je taky zabitý čas. My husband and I, we shared the work. All of it. I was out in the fields. I can hunt, carry a knife, or use a gun. But I tell you, you keep me here, I'll skin this fat old coon serving for dinner. Kurva, ale už by mohlo přijít jaro. Enough, both of you. Well, come with me then. You want to head out there? Vytraje tu důstu na hlavnou pro ty vložky do bod. So be it. But we do more than just hunting. We're hunted. Kolik stojí také speciální vložky do botu? Bude asi drahé, ne? I ain't afraid of dying. Good. You need anything, Mr. Pearson? Ahoj, zavináč Ivanka 281. Yeah, sure. Here's my list. And can you post this letter for me while you're there? Sure. Come on, princess. Are you coming with me then, woman? So I've graduated from chopping vegetables to shopping. Shut your goddamn mouth. Tak jsem povyšila z krajení zeleniny na... nakupování. 470 koruna česká, jinak stojí 2000 koruna česká, většinu platí pojišťovna. No, ty vole, kdyby ti moje leky nějak to vole a insulín nedotovala pojišťovna, tak už jsem dávno zkrachoval. Tam je to důležité, kurva, ten příspěvek. You cool down then yet? I guess. No, I ain't no scullion. And I sure as hell ain't taking orders from that sweat half-wit. I guess we all gotta do our share, princess. Vole, my jedeme takovým vozíkem, píču, že to je, když jsme jeli národ dopředu na kupovat, kurva. Oh, robbing and killing's okay, but letter reading's where we draw the line. Dvakrát do roka nárok na nový vložky, oni se vyrábí, víš. Dvakrát do roka, no teď záleží, jestli to vydrží, vole. Further,
Ale to není za měsíc v hajzlu. Vydrží půl roku. No, tak papírově, víš je. Chceš ho v praxi zkusit. Zdravím kartu, že máš český titulky. No normálně, to jsou ty umělé inteligence, co vydává Pařanský raj na svých streamech. Já to mám... Zdravím se, to za hru. Bude mi nežitý, že existuje někdo, kdo nepozná Red Dead Redemption. Já to mám na tom, já to mám na Twitchi, ty titulky, jestli chceš. Už dvě vložky a vydrží. Já to dohrál dvakrát, já jsem to nedohrál nikdy ani jednou, já jsem to totiž v angličtině nehrál. Já jsem to kupoval jako novinku a po tolika letech, ty vole, si to pozahrál. Ahoj, zavináč Alice Idra. Zdar Oliver, nazdar, nazdar. Jak se máš, ale jo, naprosta pohoda. Naprosta pohoda. A včera jsem šla chrmit večer myši a otevřu a tam KRK šmoulinka Mioli 15. Škoda, že to nemám taky cestě. Říkám, tu češtinu si musíš stáhnout, jestli chceš, ale nesmíš mít konzoli nebo pirátskou verzi. Zdrhla. Kde zdrhla? To je někde zašité pod skříní obchodu, nebo někde ne? Ten křeček daleko nezdrhne. Normálně jsem byl včera u toho schodí. Potkal jsem Borku, teď jsem se zbudil u ní doma. Ale tak jako taky dobré. Nic si nepamatuju. To je nejlepší, vole. Já jsem zažíval takové... Ne, včera jsem ji našla ukrmení. Občas jsem zažíval taky takovéhle situace zajímavé, vole. Mě se chlastal. Jo, na poštu, kurva, asi. To je banka. Tady je... Ty on tu není, vole, ten idiot. To jsem mýval přesně taky, no, tady ty stavy. Tak se mi dala na ubikaci poklop. Vole, to mi řekl, jak si stává dostane křiček, vole, to muselo vyskočit, ne? Tak je tady, kurva. Good day, sir. Even yourself. Can I help you, mister? Yes, I would like to post a letter. All right. $0. To už je zaplacené, nebo co? Okay, no trouble. Thank you. Počkej, ještě nemám... Nosirského křečka Mioli 13. Já se to moc nevyznám. Oliver, díky za 10 růžiček. Já se v těch zvířatkách možná nevyznám. My jsme měli vždycky jenom papouška. Mám Xbox Series, no tak to vůbec. Ono nikdy nemůžeš počítat s tím, že na konzoli bude někdy nějaká čeština vydaná. Ked, ahoj, čau, čau. Bre ráno. Na žádné konzole, žádné jako by tady ty věci nevycházejí. Štěstí, že šla na granule a nehlodala kabely. No počkej, ještě to jednou najde kable, tak budeš mít radost. Proto... Jakoby písičko kvůli těm češtinám a modifikacím bude mít vždycky obrovskou výhodu proti všem konzolím. Díky za follow.
Už neuteče. Já mám v tom poklopu aspoň díry, ať se ti neudusí, kurva. Ahojky, Milhousy. A Marie, no nazdar. Co ty? Zbudila se teďka. Já makám. Jo, ty v práci čumíš na stream, tak jo. Ty máš asi tak náročnou práci, jako mám já, ne? Vole. Jsem včera volal operátorovi, že mi vypadává internet, že prostě v té práci se to nedá vydržet. A mi je tam vyvrtal. No na mobil. Na mobil, jo? Mě operátor říkal, že to, že mi pošlo novou simku, mě mobilní data, když sleduju videa v práci, jako třeba na TikToku a tak, protože se v práci nechci přihlašovat vyloženě svým jménem heslem, tak mi vždycky spadne internet, kurva, na těch datech. Na kompu nejde přihlásit na nic. Ne, já můžu se přihlásit, já nechci se tam přihlašovat. Davide, čau, dobré ráno. Co ty, jak to, že jsi v práci? Just don't kill the camp cook, please. Hey there. Hey. What Jdu od 12 do práce, no já od 2. Chtěl by díky za čínku. Mám Wi-Fi, no my tam nemáme, no. Ahoj, zavináč, celá 09. Počkej, Kakadu, já nepomlouvám konzole, já říkám, že to je nejlevnější způsob hraní, to je to každopádně. Na počítači se takhle levně nezahraješ, ale co se týče modifikací té hry, tak se s něma můžeš rozlomčit na konzoli. Tam ti to nikdo nemodifikuje. Samozřejmě konzole jsou pro masy, jo, protože je to cenově dostupné. Lepší je PC. Ale po všestranně použitelnější je vždycky lepší počítač. Když sakra mám chuť si to zahrát ještě jednou. Já si přeběhnu tady. Ahoj, zavináč, Marie 9806. Ty vole, ten robot je dneska zase ve formě, ty vole. Ale, píčo. Vole, co to je za kulky, kurva? To je aim? No, to je taky, vole, já... Víš co, já ještě moc nevidím, kurva. Ale PlayStation má zase své exkluzivní hry. Hele. Davide, a na čem hraješ hry? Máš sice pravdu, ale jelikož se naučili ždímat i PC hráče, tak to stejně za nějaký rok vyjde i na počítači, takže to a já to nepotřebuji hrát vyloženě hned. Hrou na PC i na PlayStation. Jo, no, i na ten počítač vychází tolik her, že... Tady ta hra, to je na mě přesně taková ta ranní rychlost, vole, jak jsem ještě tak napůl mrtvý, vole. Ty to hraješ ve 4K? Ne. On není důvod, protože všechny stream jedou maximálně 1080p, pokud nepočítám YouTube. Já hrála včera Days Gone Oli 13. Days Gone není špatná hra.
jsem si užíval. Na ten první průchod určitě, jako pak ten nejhorší, jak už víš, vole, co v té hře kurva je. Jak už víš, vole, jak to dopadne a takové, tak už to tak to ztratí to kouzlo, ale tak po nějakých letech si to určitě taky zahraju. No ale pro sebe? Já mám 1080p monitory. Já nevidím důvod ve 4K, když mám od sebe monitor. Asi tak, já nevím, půl metru. A já mám 24 monitory, takže já to nepotřebuju. Ahoj, zavináč David Dropper. Já včera nehrál, jelikož jsem si bloknul záda a doufám, že to bude v pohodě dneska. Já si většinou záda nebloknu, ale kurva, když se blbě otočím, tak tady, vole, většinou, tady někdy v těch místech, kurva, mi jebne a pak je to na píču s začením. Save my hide not once, but twice. What you want, Micah? Nothing. Just saying thank you, brother. I can't call you brother, can't I? No, ale ono to je rozdíl, je posunění 1080 versus 4K na malém monitoru. Ještě jedna věc je v tom velice důležitá. Ono, pokud to valíš víceméně na více platform, co se týče streamu, tak si ubereš, tak nevím, 40% výkonu grafické karty, takže s tím musíš vždycky počítat. Co se týče toho, proto 1080p. Nejhorší je Live Studio, to je prostě, to je nenažranec na systémové zdroje. OBSko je v klidu, to tě nežere skoro nic, vole, to je v pohodě. Ale to Live Studio je totální katastrofa, to je díra na systémové zdroje. Nebo koupit PC za 150k, jako zas na druhou stranu nejsem idiot, no, abych kupoval počítač za 150k, abych si ho mohl koupit, ale jako nevidím důvod, no. Tady za ten komplet jsem dal teďka při upgradeu necelých 70 a jsem spokojený. 60 něco. Show us this crick you've been pissing in. Hey, you don't look too rosy, old friend. I thought this warmer weather would... My days are looking good long over, Dutch. Always dream crushing and bubble bursting, you. Come on, Hosea. Let's go fishing. All right, gentlemen. Let me show you how it's done. Jo, ale říkám tak, ono ve chvíli, kdy ti jakoby železo na hraní přestanou platit rodiče a vyloženě na to vydělávaš sám, tak už na to koukáš trošku jinak. No. Já hraju denně, no. Já hraju denně, hraju pořád. Pokud nejsem v práci, nebo tak něco. A to je jediný můj druh zábavy. It's like I can breathe again, thick and soupy as this air is. Might even do your whistling pipes some good, Hosea. I was once in this country with Bessie. Ah, feels like a lifetime ago. It was a lifetime ago. But what a life we have lived, how well we have fought. Já teď taky nebo se snažím denně hrát. I hope
Ale tak jako neříkám, že ono to je zrovna zdravé tady toto. Ty jsi ještě mladá, ty bys měla dělat úplně jiné věci, kurva, než rád na počítači. To mě už je to tak nějak uprdele. Especially in the local town. After Valentine, I want everyone on best behavior here. No trouble. But start turning over the soil and the rocks. Let's go, bitch, not sushi. Dutch, we've got to be discreet. Imagine what a slew of rich, simple... Máš chodit na rande, pecka. This is perfect for you, Hosea. You'll be able to play them like a... To se takhle nedá říct, jak dlouho by ti vydržel po upgradeu. Já většinou, když upgradeu počítač, tak 2-3 roky, než je další upgrade. No, pak už si musíš uvědomit, že musíš začít souvat detailama, že už nemůžeš hrát všechno na ultra, vole, a takhle. Už musíš trošku toho fakt jako nastavit, no. V začátku všechno pálíš naplno a... Ustupem času musíš vybírat, kurva, někde. A ještě to začne se rád, tak to upgradeuješ znovu. To je takový jednoduchý recept. Some country you have here. Just an exit, Mr. Upgrade. Vždycky do grafické karty. McIntosh, at your service. Lee Gray. This is my deputy Archibald McGregor. It is good to meet you. You a Scot? Partly. The best part. Of course. Pecka, Berto, to je pozvánka na rande. Fancy fop back there, do? Nothing too terrible, I trust. He was accused of running a gold mining investment scam. Oh, no. I'm sure he wasn't. He is a magician. I know him. He's a fool. But he is not a bad fellow. Now, can we just... I wouldn't do that if I were you. Shit! Hey, the Anderson boys! I can't have more scandal! Well, allow us to help, my friend. Arthur! Chase wanted, man. And take Archibald with you. Just what I signed up for. Come on, big guy. Perhaps we can discuss the foolish magician. Let's go after that. Není zrovna a není nejlepší si rovnou koupit tu nejvýkonnější kartu, která zrovna je na trhu? Na třeba... Pro někoho jo a pro někoho ne, protože když hraješ 1080p a teďka příkladně by si koupil 4090, tak na trhu neexistuje procesor, který by tu kartu v 1080p nakrmil. Takže ty většinu času, co na tom budeš hrát v 1080p, to bude ti pojede karta na půl plynu třeba nebo něco, takže to jsou vyhozené peníze, můžeš koupit kartu za půlku a pojedeš kolem 100% a jsi spokojený, takže využiješ plného potenciálu té grafické karty, takhle to funguje. Já si jdu vařit kafe.
@zlosin. And do not shoot them, you hear me? Come on, hurry! All right! Come on, we're losing them! Will you relax? We're not losing them! Faster, come on! What's your name, sir? Tohle mi vyloženě trošku připomíná z GTAčka, tu misi, kurva. Go ahead, dead man. Že on nemá v ruce automatický zbraň, tohle mi fakt servo. Co to bylo? Myslím, chlapci jsou v hledání živí, nestřílejte je, kurva. Píča, tak on po mě házel, vole, zapalné lahve, vole. Však idej to, ne? Odkaz na ten. Že tam máš fotky svoje. Ne, to není úplný Hayden tady toto. Ale já s tím nemám sebe menší problém ve hrách. Takže. Takže jsem spokojený. Ale kurva, čím se blokovalo R-kem? Ahoj, zavináč 01L. Píčo, on mě zhodil z vlaku? Jak to ti smrdí mají udělané, kurva, že mě může zhodit z vlaku? Instagram. IG je Instagram. Ale kurva to ne. Gonna be
On mi zase se hodí z vlaku, ten idiot. Píče, nějaké stimula... Jak to, že u sebe nemám nic? Jo, počkej, polož mi. To je dement, kurva. Taky souboje nemám rád, vole. Jo, ne... Počkej, z vlaku spadnout můžu, ale zabít ho nemůžu? Co to je za mechaniku tady toto, když jsem toho jednoho zastřelil? Kurva, on má nůž? Ale... Píčiš jak máčkám Erko, kurva, ale mě stejně říct ne tím nožem. A již to blokuju. Kurva, už pádni ty zmrde. Commotion. Is that him? I sincerely hope so. Old Anders Anderson. So what now? Take him in. Come on. A fine job. Well done. And a pat on the back for me for stopping the train. Load Anders onto the back of your horse there, and we'll take him to Sheriff Gray. There you go. You are a natural. All right, let's take him in. Follow me. What about the others? Oh, we'll round them up. Anders back there is the brains of the operation, and that's really saying something. Jako, a co je ještě divná mechanika tady u té hry, že ten před tebou většinou nezrychlí, pokud nezrychlí ty. Takové divné. Well, I wouldn't exactly say that. Are you familiar with the area here? No, not really. On your right. Já jsem si jednou za jedným vlekl tak dlouho, než jsem zjistil, že mám si zrychlý diálogu. Looks bone dry. Yes, we are in dire need of some rain round here, let me tell you. The Greys have lived in Caliga Hall for generations. Fine people. My family's been working for them for years. Sheriff Gray's the one I know best, of course, but they own half the businesses in town. Which town? Rhodes, sir. You don't know it? Nevím, kdy vyjde GTA 6, já jsem se díval na ty uniklé záběry, ale nějak mi to nenadchlo z těch záběrů. A doufám, že tam ještě co si jako budou na tom dělat, no to celkově vypadalo hůř jak GTA 5, kurva. Jako co si budem, GTA 5 do dneška vypadá skvěle, ty vole, jak je to stará hra. Že si myslím, že to bude nic moc, neuvidíme, no. A hlavně já to samozřejmě zase nebudu hrát vyloženě při launchi nebo jenom pár misí, protože tam nebudou český titulky. Ale co mě sere úplně nejvíc, vole, teď má vít od Čechů, takové jakože GTAčko, vole, od Brňáku, já teď si nemůžu vzpomenout na ten název. A ti zmrdí na to, že to jsou Češi, vole, tak do toho nedali české titulky, tak to mě kurva nasralo hodně. We're gonna stop just ahead on the right, outside the sheriff's office. Can you grab Anders off your horse and carry him in for me?
Chop, chop. Don't just leave them slumped on there for the whole town to see. Shocking. The sooner you get them off your horse, sooner we can get them in a cell. Bring him in so we can show Sheriff Gray. Hey, fellas. Nevím jak vy, ale já si místo GTA 6 koupím virtuální realitu, abych mohl koukat na filmy pro dospělé. Tak jako tady, vole, to mi ještě nenapadlo, kurva, tady tahle možnost. Very good. I told you Arthur would deliver. Man has a passion for justice. That's wonderful. So, about my friend here? Your idiot friend is free to go. But no more trouble from you, partner. I promise you, this was all just a big misunderstanding. However, I want to thank you from the bottom of my heart. Now, I'll pretend to appreciate that. Mr. McIntosh, it has been a real pleasure. The mostly good citizens of Rhodes, we welcome you. Well, we're just honored to be here. And make your friend behave. from some of the residents, old-timers who've gone sadly to seed and lost their dignity. How terrible. Come along now. I will keep this fellow on the straight and narrow. Come back and see us sometime soon. Excuse me, gentlemen. Bo, these better be ugly rumors. Is it true you were seen talking to that wretched Penelope Braithwaite? I can't thank you enough. Where have you been? Around. And where are you staying? I'm renting a caravan on the edge of town behind the church. It's horrible, but no one comes looking. The whole town is trapped in this interminable feud between the two families. His lot, Gray's, and Braithwaite's. Interesting. Two old plantation houses and falling out of rebel gold and marrying cousins or not marrying. Arthur, that's Jose, you start poking around. See what you can find out about that. I have missed you, boys. I've heard about bounty. Jsem zvědavý, co bude dneska na oběd, kurva. 13 years. It'll take a month to find us down here. And it seems like we can have a little sport. Well, they're good bounties. To je nejlepší si chodit pro obědy, kurva, někde, vole, do toho dojídelny a nemusí se srát s vařením a s podobnýma sračkama. In the north and west for 500 miles. There was talk of super agents or something. Super agents. I'd love to meet one. It's just talk. I'm sure it is, but I couldn't not tell you. Stay out of trouble. Thank you, gentlemen. Okay, so these two plantation families. Mladej celkem hezky cvičím, chodím do práce a stejně bez šance. To je hnus, vole, co to je za dobu, co? Davide. Nemám IG, tak nemůžu posoudit Mioli 13. Hej, pecka, to si říct IG, tam dávají fotky, kočky. Víš, kolik je tam, vole, těch instagramerů, co tam dávají jenom své zvířatka? Dávají tam kočky, myši, kurva, osmaky, to tam foť, vole, hotové. Já nechci na ryby, ty vole, tady je ten rybolov fakt blbej, ty vole, to mě nebaví. Já jsem zkoušel jednou s tím malým klukem tu misi a ty vole, to mi sralo. On to naví jak posraný, ten záběr plus ten tah, který by byl, vole, kdyby to mělo 20 kg a vytáhl jsem takovou štíčku, vole. Ani hovno. Tady už máme taky fast travel. Jdeme to dobré, já nevím, já ho třeba moc nepoužívám, já ho mám zřízený, ale nepoužívám ho. Někdo na tom strašně visí třeba víc než na Facebooku, jo? To je asi prostě o člověku. Neha ta titla. Tady někde, kurva. Jo, už ne. Bože, ten kůň je dement.
Has anyone seen an Englishman called Gavin? Jo, David, ty jsi přestal kouřit. Ale to ti závidím. Lidi mají tendenci ukazovat na sociálních sítích, co vlastně není pravda. Hele, já to taky nějak moc nežeru, ty socky. Rozumíš, ty tam akorát, že to? Že ti tam pošlo přání k narozeninám, třeba, vole, nebo něco, jako třeba na Facebook, ale to nežeru. Ahoj, jako zavináč 01 Ela. A využívám to akorát ještě k jedné věci. Když právě chci prodat nějaké, když upgradeuju a potřebuji se zbavit těch věcí, tak marketplaceu využívám hodně. Protože zatím všechno, co jsem prodal, když jsem upgradoval počítač, vždycky bylo na marketplace, kurva. No, kvůli těm skupinám. Ale že bych tam nějak jako šílený přidával nějaké příspěvky, vole. Jak někdo, kurva, co zrovna žere, nebo co zrovna sere a podobně, ty víš, to ani hovno. And that's as close as you're getting to it. Ráno vstane, otevře oči, hned musí všem sdílet, jakou má náladu, ty pičo. Já nevím, to už je podle mě, vole, diagnoza, to už není normální. Ty pustí mě tam nebo ne? Tak proč na mě nemířil, když jsem byl na koni? Nebo ty citáty? Já říkám, já to zase vyloženě k tomu tak nějak jako nepoužívám, nebo jakoby vůbec. A ty ze života? A tak to víš, že musím si nějaký nějaké přečet, ale bych to nějak žral, kurva. Vtipy. Tam bývají občas dobrý. Se přidáš do nějakých těch skupin ohledně těch vtipů a tak, tak občas je to prdel. Kde jsem tu? Tady někdy. No já tam půjdu pěšky, tak nepůjdu po cestě. Karlos Bukovský. Ty vole, nemenoval se tak, vole, nějaký ten? A co si asi pletu, kurva? Ten film, do prdele. I'll see you at the sheriff's office. Romanesa Lidke. Excuse me, friend. We friends? Not yet, but he is hoping. I guess. We don't get a lot of traveling, man. Americký alkoholik. And suddenly, there's a whole phalanx of mysterious but strangely helpful Yankees about the place. Is there? What are you doing here? Nevím, neznám ho. Looking for work. Well, looking for something. Don't worry, your secret's safe with me. What secret? I got a secret of my own. Tam doma rybičky a ještě tu, a jinak jsme měli psi. My jsme měli vždycky doma jenom papouška. I don't want to kill anyone. I love her, you know. Love who? Penelope, but it's impossible. Well, love tends to be complicated. She's a Braithwaite. Dost svérazný pohled na svět. Son of Tavish Gray, nephew of Lee Gray, the sheriff, grandson of old Murdo Gray. We Grays have been loyal to the state and murderous to the Braithwaites for so long now. No, to je. Quite explain why. Prvního, co jsme měli, to jsme měli 29 let. Ten byl strašně mazlivý, on ani lítat neuměl, on to nikdy nepotřeboval, všude chodil pěšky po tom bytě.
Tak ten byl skvělý. A teď mají naši nového a ten už je tak přitulný na ní, to už je taková svině. A nikdy nevíš, že tě to hryzne, kurva. We Greys, we've always got money. No brains, mind, but money. Well, in that case... I know she loves to sit out in the gazebo on the edge of the Braithwaite property. Take her this letter and this bracelet, please. Oh, look out for their guard! Blížit se do okolí. Kurva, to kde? Kde to mám označeno? Ježiši, kurva, až tady? Jsem spíš přes hlodavce. Jestli tady mám vypadnu a pak si sednu na koně, já nevím, proč mění toho. Proč na mě míří lidi, jsem byl na koni. Vole, tak tady nechám koně a on čel někdy do řití. Už ho slyším. Tak to mi řekni, kurva, kde to zvrhlo, ta hajtra jedna, vole. Si vymyslet plán, co budu dneska dělat v práci. Že lidé se nikdy nezblázdí, ale musí mít příšerný život, jako. Tak tohle je zrovna dobrý, vole. To je dobrý. Používáš expresní náboje, ty jsou nejlepší. Jo, teď jsem na koni, aha, kurva. Ne, já myslím, ty vole, já jsem nakoupil všechny druhy nábojů a teď se podívám do toho. Tak on používá ty první, vole. A vidíš? Já nemůžu tady na ty náboje vyloženě přepnout, já bych řekl, že já jsem je nakupoval různé druhy nábojů. Nevím, co budeš dělat, sedět a čumět do blba. Nemáš je koupeny. A tady u revolveru mám tady ty vysokou rychlost. A tady... broky slimák. Hey boy. U revolveru tam máš expres, však počkej, já jsem... Ale ono... To jsou ty, ta vysoká rychlost, to budou expres náboje, ne? Dobré, tak já musím ty expres náboje nabrat ještě do té pušky. Protože ono tady toto má takovou strašně malou damage, kurva, ty náboje, které používám. Vole, tím ho fakt musíš trefit do ksichtu, nejlíp do oka, aby kurva lehl. Express mají největší damage a nejvyšší dostřel. To je o větší společnosti, která odmítá pochopit jeho duši.
Kilometr. Asi nevystoupil jsem ještě moc brzo, kurva. Asi ne, tady už jsou. Jo, jak tady zobrazím úkoly, kurva? Tady se někde na nějaké klávese dají zobrazit aktuální úkoly, vole, a můžeš mezi něma přepínat, a nemusí ho... A já nevím, pod kterou to je klávesou, do piče. Ani za hovno. Musím dát. Oj. Promačkej všechny. Ne. To jsou nějaké... Elkem! To jsou výzvy, oznámení, úkoly. Jo. Doručil dopis, jo, tak počkej, já se tam musím proplížit, ty vole, a tady dopis, jo. Ty vole, to kvůli nějakému dopisu tady chcípnu. Poslat do vězení. Jako tohle je, na tom je hodně pravdy, no. Tam třeba, já nevím, já jsem tohle poznal na vojně, kurva. Tam jsi taky poznal, kurva. Rychleji musíš? Škyšek. Vole, já potichu je můžu sundat? Nebo nesmím sundat vůbec? No prdele. On se stihne otočit ten píčus. Já se nechci, aby mě slyšeli, kurva. Alespoň napíše dopis, jako to nikdo, no, to ne, ale pro tu danou chvíli, myslím. I think we got a spy. Can't have folks just wandering through here. I'm going to ask you to leave. Hey, I'm just... Počkej, on mě viděl ten demet? Nemůže. You can't be here, plantation workers only. Let me walk you out. A tak to už je na píču, jo. Mě nesmí vidět vyloženě, kurva. Jo, počkej, kurva, teď už je to vedne. Nebych jí vše psal taky romantické písně, básně. Je pecka, to je výzva. Ne. Takže oni mě i slyší, kurva, nejenom vidí do prdele, to je k hovně. Mě zajímalo, jak tohle mám dělat rychleji. To rychleji ani nejde, ty vole, se tam musím všude plížit, kurva. Já nechápu tady toto, vidíš? Jak je teďka? Jak ono se najednou setmí, kurva.
Jo, počkej, on umí aj běžet v to? Jsem nevěděl, kurva. No a teď tam vidím jako úplnou píču, protože mám za sebou okna, vole, takže úplná... No nic, ale on když běží aj v tom pokleku, tak... Tak hovnu. No prdele, jak já miluju stealth mise do píče. Rozprava, tam jich je mým. Teď ještě nikoho nevidím. Já bych ho neviděl vyloženě pozdě toho. A už tam někoho vidím, vole. Tam někdo byl. No ale tohle fakt není ideální mise pro mě na tuhle... Ty pičo, tam je. Na tuhle denní dobu, protože já tam fakt vidím. Já si kurva už musím objednat do píče, ať mi udělají žaluzie v obýváku. No, už mě viděl taky zase. Do prdele, vole, já se na to vysedu. Tam půl hodinu, ale k té babě s tím dopisem skurveným, ale já jsem přesně viděl, vole, co nastane, já to úplně znám. Kamu já to dal na první dobrou, no tož já vyloženě, jako ne. Já ale žádnou stealth misi nikdy nedám na první dobrou, to ani hovno, ty vole. Mě to vůbec jako neto. Mě vždycky odhalí, já nevím proč, kurva. Počkat do... A jo, odešel. Čekaj, jich tam ještě hodně. Ty, ale můžu ti říct jednu věc, jak když normálně mám vyloženě takové... Ahoj, zavináč Strean Fahrer. Které nemůžu dlouho splnit, víš, jako nejdou mi. Tak já je vyložím, ty pičo už by viděl, tak já je dělám off stream, jo, v klidu. Já je udělám off stream a pak teprve zapnu stream. No nejhorší je, že tady v té hře, že nejde odcházet z úkolu, což je velký problém. Většinou... Nebo jsem zvyklý, když tady něco takové nastane, že odejdu z úkolu a prostě se sem vrátím třeba večer, jenomže tady, když ho jednou najdeš, teda začneš ten úkol, tak ho neutneš, vole, to je ten problém. No tak jako, když ho zabiju, tak je to rychlejší, ten neúspěch. No počkej, karma. Ještě to je vždycky od checkpointu, takže karma se ti nemůže kurvit. Jo, to se vždycky vrátíš do bodu, kde si nikoho nezastřelil. Padla 4krát? Ty vole, tak jako já nevím, jak to mají udělané. Tak to, no dívej, já to nemůžu teďka hrát, teď to je na hovno. Já tady prostě vůbec nic nevidím. Já nevím, to nějak maximálně zesvětlit, vole, abych aspoň něco viděl. Já tam mám tmu, já nevidím ani toho, vole, s kterým jdu. Nebude asi grafika, to bude asi to, ne? Display.
radar, GPS, trasa. Vole, tu to není, tak v grafice, kurva. Kvalita stínu, kvalita, kvalita, kvalita. Kalibrace jasu. Aj, kurva. No, já tam mám něco vidět, já tam vidím tmu úplnou. Já ani na tu maximum tam nic nevidím, ale. Tam by většinou měl být vidět nějaký obrázek, ne, v tom čtverečku. Nejlepší člověk je ten, který mě obdaří svou nepřítomností. Já už to takhle mám, no. Taky. No, tak teďka trochu něco vidím, no. Je to určitě o 100% lepší, než jsem viděl předtím. Já když to náhodou nedám tady to, já říkám, já když v klidu potom třeba jak přijdu z práce, když se soustředím, tak to projdu. Ale některé věci mi vyloženě nejdou na streamu. Jenom, že tady ten se tam objevil, kurva, na té minimapě. Prdele. Vidíš, jak jsem šikovně odešel? Kurva, když jsem zjistil, že mi padá karma. Hej, nemůžu to vzít ještě větším obloukem. Abych úplně odešel, obešel ty kokoty. Nebo oni tu jsou všude. Nejlepší lidi jsou ty, který nikdy nepotkáte. A mám lidi rád. Včera jsme koukali na to Muž jménem Otto, nebo tak nějak se to jmenovalo, s tím Tomem Hanksem, ten nový film. A je to dobrý. Jako Gran Torino bylo lepší, ale tenhle je fakt taky hodně dobrý. Na 2 hodinách máš jednoho. Jestli ono reálně nebude lepší vyloženě přímo k tomu bodu, kurva. Tam jsou 2 ti idioti, to obejdu tady má. Vy mě náhodou neviděli, kurva. Někdy se prostě musíš vychcát do umyvadla. Vidíš, jako ono jde úplně, ty vole, jako vzít to hodně zprava, ono to je možná nejlepší taktika tady toto. Jako hodně zprava, vůbec se vysrat na ten barák tam. Akorát tady bude nějaký čurák. Jo, to už vidím, toho idiota.
Ono je, víš, jako o hodně lepší, když tam trošku něco vidíš na tom monitoru, aspoň. Já jsem šel v takové tmě, že jsem šel random na slepo. Pořídit ty žaluzie. Já to musím poměřit ty okna, nevím, nebo jestli oni přijedou, vole, ti je změřit. Není problém, vole, já do toho trojokna, co mám za sebou, však vidíš, jak to svítí, ne? To vidíš na kameře, jak to pálí, to sem to světlo. Nějak tady musím najít ve městě někoho, kdo dělá žaluzie a... No dívej, tohle šlo úplně parádně, já jsem vždycky šel jak píča. Tohle šlo úplně samo. Are you Penelope Braithwaite? Well, yes, I am. I've got a letter for you. Oh. And a gift. Dělají přímo firmy, co to pro... Jako víš co, určitě bych to asi nechal radši změřit nějakého chlapa, jako který v tom jako to, on asi prostě bude vědět. Protože oni potom by chcou, jsem se díval jenom tak rychlosti, jako na net, tak potom by chcou kurva nějaké ty, ten vnitřní, ten vnější, já nevím co všechno. Prostě radši mu zavolat a pošlou nějakého kokota a to tu změří. No a na míru je vyrobí, že? O co jde? O žaluzie, víš? Jakože už mě to začíná srát, vole, že mi takhle jako pálí dopoledne tady, jakože to je a potom, když hraju a mám naproti tomu monitoru, tak to se leskne, píče, že? To víš hovno. A nebo budu muset hrát jenom večer, no to je tak jako druhá možnost. Ahoj, zavináč Dav Sonce. Dasu ne. Well, they tolerate him because of the money. But me, with my ideas above my station, I can't přišel Manik a změřil to. That sounds pretty complicated. I don't know quite what to say. Nothing to say except I hope they all rot. Já to nějak budu muset vymyslet, mě už to sere strašně dlouho, ty vole, tak já už tu bydlím kolik, já ten byt mám 14 let. No, tak. Sure. Řekněme, že takových 9 let to jsem prochlastal, tak mi nic nesralo. Znamená, už mě to sere 5 let. Spíš si je nech udělat, jsem spokojená. No však nechám si, no tak co si myslíš, že ty žaluzie budu vyrábět sám, nebo co? Že jo. No a teď se prostě jenom dostat z té oblasti pryč, ne? Jestli to správně chápu. Počkej, tu je všude voda? Vždycky mu když řekli, že to udělá, tak to udělá. Nemusí. Aspoň kde hraješ. Mu to třeba každého půl roku. Přesně tak, David, no. Ale já jsem takový, já umím věci odkládat velice dlouho. Víš, jak dlouho mi trvalo, než jsem si zašel k holiči? Já nevím, pecka kolik, ze 2 týdny určitě, ne? Co to nebylo díl. Počkej, opuste, aniž byste byli spát. Jo, jo, dobré. Když to přeplávu, vole, tak mě nikdo neuvidí, ne? Co je? Jo, počkej, to je, že nemá energii, aha. On se utopí, ten píčus, aha. Oh, je to, já jsem nemyslel, vole, že to, že pro něho je plavání tak náročné, do prdele. Skoro každý se rodí jako genius a pohřbený jako idiot. Tak.
Musíš zase k tomu klukovi. Takže vyloženě se musím vrátit, jo? No ale tady ta cesta byla docela v plítku, se mi zdálo. Chcipl jsi mi Oli 13. To vem úplně zpráva. No počkej, kurva. Zpráva. Já bych šel tou samou cestou, kterou jsem přišel, ne? Ty vole, ta byla docela v klidu. Druhá strana je bezpečnější teď. Pak. Počkej, ale tu je kurva všude voda. Já doufám, že tohle je jediná stealth mise v té hře, vole. Protože to mě fakt sere, kurva. Je to hraju tak nerad, vole, ty stealthy. Já jsem myslel, no uvidíme, jestli mě odhalí, tak já půjdu tou samou cestou, kterou jsem přišel, ta byla úplně v klidu. Ahoj zavináč Ivanka 281. Jo, je do 10. Co? Co do 10? Hej, proč mi teďka tu oblast dali celou červenou? Já tam nikoho nevidím, kurva. Jsou normální? Beru to zase jako hodně zprava, ale jebu na to. Jsem dělal kurýra. Udělávám si řidičák na kamion a jdu do Německa jezdit. To je nejhorší, vole, když kamionák a ženská, vole. Když ta ženská se začne nudit, jak si furt na cestách. Začne dělat píčoviny. Ale pecka by nemusela, protože ona hraje. Ona by nemusela dělat píčoviny. Tam je nějaký kokot, toho vidím. Sádka měsíčně, no tak to jsou pěkné peníze samozřejmě. Moc pěkné. Já nevím, já to... Je tu sám ten Šulí, nebo tu ještě někdo, kurva? Zeptej se ho. Pravdu by neměl být nikdo. Jak nabít na píču světlo, kurva? To otočí ten idiot, tak mě uvidí, kurva. To
musíš přeběhnout v tom podřepu. A není tady ještě nějaký šulín? Já jsem si té značky nevšiml, vole, toho koně. Ona je taká malá tam úplně, to. Hej, já to všechno jsem absolvoval v jednom skurvenom dopisu. Píš bez diakritiky, já taky, ale většinou píšu bez diakritiky. Ježiš, haleluja, ta píčovina je za mnou, no kurva, kdo by to řekl. Počkej, kde jsem? Tady je všechno daleko. Počkej, já mám koně v kempu, on mi nepřijde? Damn that horse. Tak to si děláš, kozy. Takže jsou bez koně, jo? Ivanka 281. Funguje všem, když napíšeš vykřičník. Na tom Twitchi, kdo napíše vykřičník, tak ti to přečte tu zprávu. O, sice některé slova to přečte divně nebo něco vynechá, ale jinak je to cajku. Nic, pojedeme pak do 10, pojedeme do ještě chvilku za 5 minutek, já tam možná dojdu do toho města. Potípnu a musím se nachystat. Já se musím podívat ty vole do peníženky. A kdy mám všechny ty doktory a tak, jako nezapomenu na nějaké kontroly. Stejně je to strašný, už tě sleduji strašně dlouho podle mě. Jak strašně dlouho? Jsi tady třetí den, ne? Nebo ne? Ježíš. Blázná přišel z TikToku. Aha. Aha. I'm on official business for the family. All right, come on. Ne, já jsem na TikToku. Jestli to náhodou nebyla první hra, co jsem hrál na TikToku, tu Mafii. To byla ta doba, jak oni to dávali zadarmo na tom Steamu, tu jedničku. Kde on je, kurva? To ještě tenkrát bylo v betě ten, to jejich studio, no to je furt beta, ale myslím, ale že tam bylo málo lidí, kteří to používali jako to live studio. Tenkrát to byla úplná katastrofa, přičteš nějaké knížky? Ne, jenom na internetu.
A nejradši, nebo nejlíp se mi vzdělává z videí na YouTube, kurva. Já teďka se zabývám, snažím se naučit nastavování mikrotiku, protože mi to strašně baví, jako routerboardu. Takže tam koukám na... Kde on je, kurva? Protože na TikToku strašné roky nešlo streamovat, no. Takže spíš takhle, no. Já na knížky nejsem, ani jsem nikdy nebyl. Sure. Did she give anything? For me? Yes. Might I have it? Sure. But it'll cost you. Třeba přítelkyně čte hodně knížky, ale... Take it. Thank you, Arthur. Thank you. Asi čtu hodně hardwareové magaziny, protože jsem jako blázen do počítačů, jako tady toto. Říkám, teď jsem se začal tak ponuďovat, tak jsem si koupil mikrotik router. Mám dvě internetové linky připojené doma. Ten mikrotik jsem to dával dohromady a testuju různá nastavení a tak prostě jako to funguje tak. Já jsem technik, já jsem 20 let dělal technika, takže teďka při mém současném zaměstnání mi ta technika chybí, takže se tím zabývám. No. Fine. Just no more running around with letters. Thank you. Literatura faktu. You better get going. Literatura faktu mi něco říká ze základní školy. And follow me to Rhodes. We'll go around the property and take the road to town. Počkej, to už je novej úkol, ne? Musí inteligence například. Takže dobře, dámy a pánové, já to teďka utnu a když tak se můžeme vidět večer. Večer by to mělo jít normálně, ten stream. Včera jsem měl nározky, tak tady byla přítelkyně, tak jsem to nakoupil až někde po 10. hodině večer. Půl 11. takže to už stálo za hovno. A dneska by to mohlo být trochu dřív. Dobře, mějte se pěkně zatím. Jestli jdete do práce, tak ať vám to utíká. A možná se uvidíme večer. Zatím čau. Ahoj zavináč Juraj 086.